Zdravím vás, vážení diváci, u mikrofonu je Metrix66L a tohle je Zaklínač, tedy Let's Play ze Zaklínače po strašně dlouhé době. A já jsem načetl po dlouhé době save a ono z ničeho nic začalo pršet. Uvědomil jsem si, že na oživení Guleme tady potřebuju samozřejmě déšť a bouřku. Což bych musel k takovému, prostě k takovému hajku mágu. A tam ten déšť by mi jeden mák, teda jeden, ten druid by mi ho vyvolal. A tedy mám to, co jsem potřeboval, tedy déšť a bouřku. Takže stačí do golema vložit hromosvod a uvidíme, co se bude dít. Aneb, jak oživit golema bez šemhamforáše? A jak ho zničit pomocí blesků? Jsou tady různé pilony. Já musím aktivovat všechny tři. A musím ho samozřejmě nalákat dovnitř tady toho. Pojď sem. Proč mě to obíhá? No pojď. Pojď. Potřebuji ho dostat sem. No pojď. Jo, dostal zásah. Vlastně takhle ho zabiju, je to úplně jednoduché. Vlastně vůbec se mě nemusí dotknout. Pokud budu chytrej a... Dobré. Je mrtvej. Na tři rány. Takže, oberu ostatky. Tohle to bylo vyloženě jednoduché. Tak, abyste vy aj byli v obrazech, tak jsem to pěkně dlouho nehrál. Jak vidíte, tadyhle je poslední save ještě 2014. 9.11. Nebo 11.9.? Ne, 9. 9.11. blbost. Abych to nehrál tak dlouho. Takže se vlastně musím podívat, kde všechno je. Tady je žurnál. Takže Berengar je mrtev, to je super. Pak se musím promluvit s Leewardinem. Takže našel jsem vlastně další Sephiroth. Sephiroth jménem Nehdsa. Takže se podívám, kde je takovej Sephiroth a vložím ho do obelisku. Tady je. Jsem si označil na minimapě a... Sephiroth z golema vložím do obelisku stejného označení tedy. Oj, the wildlife. Tedy musím se vám lidi pochlubit. Oh, s tímhle jsem se nechtěl pochlubit. Je tam moc draugů, a Alghulu a Negrghulu. Čtu novou knihu Zaklínače. Bouřková sezóna. Super. A musím říct, že je to opravdu brutální kniha.
Já se teď musím soustředit na to, abych vždycky správně kliknul, protože tady tenhle ten zaklínač je hodně o tom správně kliknout myší, abych opravdu dobře vykonal to kombo, které potřebuji. Za tohle může bažina. Špatné místo na takové stavby. No to jo, tadyhle je vlastně původní věž mága, která spadla. A tak mák tu svou věž prostě dal na jiné místo. Já tady uložím to, no. Ještě než. Teď nevím, jestli to lze ukládat F5 nebo F6, nebudu to pokoušet. A je, echinopsa. Rychle k ní. Rychle od ní. Ty vole, tady je. Oj, já zdechnu. Nemám vůbec žádnou lékárnu. Pozastavím hru, super, že to jde takhle. Já totiž vůbec tady nemám žádnou lékárnu, nebo tak. Nemám tady žádnou vlaštovku. Bílý med, blizzard. Známý elixír. Ale žádnou vlaštovku. Jsem úplně bez elixíru a teď jsem mrtvej. Takže načtu to znovu. A budu doufat, že to půjde nějak. Bohužel budu to muset zkoušet tím stylem, že prostě se vzdálím. V tomhle zaklínači bohužel nejde meditovat tak, že bych se na příslušném místě kdekoliv na mapě prostě začal meditovat. To znamená, že musím zdrhat na nejbližší místo, kde můžu meditovat. Jelikož je ohniště tady, tak budu zdrhat tadyhle. Tak, epická hudba utichla, to znamená, že jsem celkem v bezpečí. Tak, tady je ohniště. U něj je mrtvola. Tak, a já můžu samozřejmě tady konečně něco zamíchat a nemůžu udělat vlaštovku, protože nemám na to požadovaný základ, nemám vůbec žádný alkohol. Aha, nemám vůbec, jo, mám alkohol. A co teda nemám? Nevím, co nemám. To je jedno, můžu meditovat tak dlouho. Teď jsem meditoval do půlnoci, ale já jsem si uvědomil, že bych mohl meditovat i klidně do rána. Do rána plus 1 hodinu 9 hodin spánku, to je tak ideální čas i pro mě. Takže 9 hodin spánku, 9 hodin meditace. Super, máme světlo konečně. Někteří, kteří mají nízkou gamu, konečně nebudou nadávat. Já se musím dostat sem. Hra se ukládá pro můj nezájem. Jo, tadyhle je vlastně to pohřebiště golemu. Golem, kterého jsem zabil, je pryč. Nevadí. Já dostávám na prdel opět a zas dostávám na prdel.
Myslím, že na to ještě asi nemám nejspíš. Ale já se tam vážně chci dostat. Ono to je, ale asi nejspíš v mezích... Takže mám 5 sefirotů, super. Takže ještě 5. Kde zbývá, kde jsou ty 4 další? Ono tady v téhle hře, pokud jste ji nehráli, jde postup strašně je zdlouhavý. Já teda zkusím najít ten hájek. To je dětkův dům a já zkusím najít ten právě ten hájek těch druidů. Nevím sice, kde je, ale vypadá, že už by tady mohl být někde poblíž. Jo, tam je. Druidové jsou samozřejmě úplně totálně neškodní. Mají tady své ochočené vyverny a vlky, kteří by mi neublížili. Mohutné stromy, divné symboly a ještě k tomu driáda. To vypadá na druidský hájek. O, nekecej, Geralt. Ve městě prý řádí nějaká nákaza. To je daně z civilizace. Poslouchám. Tak poslouchej. Co pak to nejsou vyverny? Jistě, že jsou to vyverny. Jak jste je ovládli? Ochočili jsme je, ale je to těžká práce. Garantuju ti, že jsme je neomámili ani jim nepřistřihli křídla. Přesvědč se sám. A žádné nehody? Jen jeden blázen, který se snažil své vyverně čistit zuby. Aha. Chceš se zeptat ještě na něco? Tak s Bohem. No to jsem se chtěl zeptat. Tady je Jevin. Toho si zapamatujte, tenhle stan je v knihách i dál v zaklínačích. Háji druidů. Buď zdrav. Chodím sem, když potřebuji rozjímat. Zdejší klid vždy očistí mou mysl. Ještě slovo o domově, který jsem nikdy neměl a rozbrčím se tu jak mimino. Sarkazmus jen odhaluje tvou slabost. Elfský psychoanalytik. Mezi lidmi žijí desítky let. Jste velmi komplikovaní. Desítky. Když budeš s lidmi žít tak dlouho, budeš brzo stejný jak oni. Máš s tím zkušenost? Důvtip ti nechybí. Jsem Geralt. Mé jméno je Jevin. A radši bych si promluvil. Takže? Takže hledám práci pro zaklínače. Hledám práci pro zaklínače. Musím do vizi mi doručit jeden dopis. Ale nejsem tam vítán. Ale pro tebe by ty nestvůry a stráže neměly být problém. Ono je v tom nějaký rozdíl? Pro Vivaldiho, trpaslíka, co žije ve městě. Přinesl bys mi jeho odpověď? Dobrá, udělám to. Děkuji. Ale já si chci promluvit ještě. Takže? Co mi můžeš říct o elfech? Modleme se v prostřed stromů kolem. Za pošlapaný vřes. Za prolitou krev. Zazničený osud. Moc tomu nerozumím. I za smrt ostřím meče. Za bolest cizí i za vlastní lži. Co mi můžeš říct? Budeme zapošt... Za cíl. Řekl jsi mi to hodně málo, ale aspoň jsi mi dal nějaký úkol. Zkusím se tady promluvit i se slečnou Driádou. Až ji najdu, tak nezletilí zavřou oči, protože slečna Driáda je trošičku odvážnějšího charakteru a... Jo, tadyhle je vlastně zdroj moci, získám třetí znamení. Jarden je past, lidi. Jarden je pas, do které můžu lapit svoji kořist a pak ji v ní třeba ubičovat, jak chci. Ubičovat, počkej. Zaklínači nemají bič. Dobře, mám sice tady sekeru.
Mám tady sekeru, ale to je úplně jedno, protože zaklínač používá stříbrný a normální meč. A tadyhle by měla být hlídka, pokud se nemýlím. A dokonce je tady i ohniště, ale hlídka tady není. Hlídka, u které bych měl mít nějaký úkol. Dobře, hlídka tady není. Hlídka, která právě se chce napadnout ten druidský hájek. A zajímalo by mě právě v jakou dobu tady bude ta driáda. S tou bych potřeboval mluvit. Nevím jistě, jestli u ní mám nějaký úkol, ale chtěl bych s ní mluvit. Tak takhle vypadá, vážení přátelé čtenáři, Viverna. A bílá Myrta. Bílá Myrta je samozřejmě bílá a čemřice vypadá jako... Jo, tam jsou samozřejmě vlci, ale ti jsou nepřátelští. Odsud bych se chtěl tedy dostat do... Ukaž. Bezva. Samozřejmě lidi, možná jste si mohli všimnout, nepoužívám teď mody, mám úplně nově naformatovaný harddisk, takže... mody nejsou, je to klasický zaklínač, tak jak ho znáte, zrající jako víno. Budu tedy tadyhle po téhle pěšině. Budu tadyhle po tomhle molu, spadnu z mola dolů do vody. To nejde, protože samozřejmě hra mi to nepovoluje. Dostanu se tamhle k tomu obelisku. Vás jenom přejdu. Nemusíte útočit vůbec, na mě nemusíte reagovat. Já tady nejsem. Já tady nejsem. Já tady nejsem. Hlášku, Geralte, zopakuj tu hlášku. Nic. Ajajajajaj, tady len je zóna, do které nemůžu jít, protože opět mi to hra nepovoluje. Neviditelná zeď. Aha. To je ta, co mě zabila předtím, pamatujete? Run for your life! Mágová věž! O té mám zjistit samozřejmě Coxteenovi co nejvíc. Takže dobře, bezva, dobře. Jsem u mágové věže a je tady celkem klid. Ale bohužel... Není tu tolik klidu na to, abych prostě... Nevím, tady nejde cestovat přes bažiny nějak rychle. Utíkej! Zamčeno. To mám ale smůlu. Magová věž je zamčená. Dřevěné dveře. Nejdou znamením art ani vyrazit. Co teď? Potřeboval bych ohniště. A obelisk je někde tady před... před tou věží, bohužel, ale já... Já potřebuji meditovat. Tam je ten obelisk, tam se asi nedostal, co? To se mi nepovedlo.
Ojoj, to je blbě nahraná pozice. Odsud se budu dostávat hodně dlouho, jelikož moje neopatrnost způsobila to, že jsem se sem dostal a jen tak se odsud nevyhrabu. Počkat teda. Počkat, nechte mě chvilku přemýšlet. Tak jdeme! Tak jo, Blizzard by to trochu vyřešil. Prosím, ať účinkuje ještě chvíli. A je. Dostanu se tady. Dostanu. No, další Sephiroth. Dokázal jsem to. Jenom se odsud dostat. Jenom se odsud dostat přes ty neviditelné bariéry, které já prostě neuvidím. A je. Uhni zmetku. Prosím, chci se dostat odsud pryč. Oh, mocný Blizzarde. Umožni mi to. Vyverní ostrov. A do prdele. Tady jsou vyverny. Nekecej. Kdy to přestane účinkovat? No by to mělo účinkovat, teda přestat účinkovat co nejrychleji. Ještě 8 minut, 8 minut ve hře. 7 minut. To znamená, že asi 2 vteřiny je minuta. Dobře. Takže jo, dal jsem tam toto. To je kruh živlů, ten jsem získal. Nové znamení, které samozřejmě v tomhle tom zaklínači nějak málo ovládám. No, vyverna. Jděte do prdele. Vyverny jsou svině a je jich tady strašně moc. Utíkaj, jako bys neměl nohy, ale křídla. Čtyři minuty. Jo, to je perfektní. Tři. Připadám si, oh shit, připadám si jako kdybych byl podnapitý a úplně ten samý účinek. Blizzard je samozřejmě celkem slušný elixír, ale kdybych se dostal do hajku. Tam by mě druidi vyléčili a já bych mohl pokračovat směrem k Vizimě. Tak aspoň vidíte, že v zaklínači bažiny nejsou žádnej med. Nebo je to med, ale hodně hořkej. A je. Plné tempo. Ukládám. Nekompromisně. Dostanu se do druidského hajku, který je nedaleko. Už vidíme ty růžové stromy. A tady je druid, který když si vedle něho stoupnu, tak by mě měl vyléčit. Každý druid by to teda měl svést. Který z vás to ale bude? Tady je Driáda. Gwynblade. Gwynblade je samozřejmě Ježíš Kriste, zaklínač, ne. Bílý vlk, Gwynblade. Gwynblade, co to značí? Bílý vlk. Ty jsem to říkal. Už jsem o tobě slyšela.
Tak to o mně možná víš víc než já sám. Já si z minulosti totiž nic nepamatuju. Některé věci je lépe zapomenout. Ale přesto je mi tě líto. Můžeš mi pomoci? Bohužel nikoli. Snad by to dokázali mé sestry z Brokylonu, ale ty jsou daleko. Vyprávěj mi o Brokylonu. Driády pocházejí právě z Brokylonu. Je to panenská divočina, které se žádný člověk nedotkl. Jenže bychom k ní rádi připojili i okolní lesy, na které si ale činí nárok i lidé. A tak s nimi stále bojujeme o hranice. Kdo vítězí? Našim lučištníkům se nikdo nevyrovná. Ale jak dlouho myslíš, že můžeme odolávat kruté síle, která z lidí učinila vládce světa? Takže souhlasíš s elfy a trpaslíky, kteří bojují za nezávislost? S těmi dětmi? Už dávno zapomněli, zač bojují. Lační jen po krvi a po pomstě lidmi pohrdají. A vůbec si neuvědomují, že se jim svým chováním začínají podobat. My budeme rádi, když ubráníme svůj domov, Gwynblade. Rozhodně nebudeme lidi nahánět do moře. Můžeš mi o vás, driádách, prozradit něco víc? Pocházíme z Brokylonu a naší paní je Etné. Žijeme v souladu s hvozdy, proplouváme houštinami a známe všechna tajemství lesa. Jsi šťastná. I my máme své radosti a strasti stejně jako lidé. Ale konec už se blíží. Válka s lidmi pokračuje a nás je den ode dne méně. Co tu děláš? To je tajemství. I když jsem ráda, že si můžu prohlédnout tenhle háj. Je, já jsem to nechtěně ukončil. Proč vám tady tohle všechno říkám? Všechno tohle byste zjistili v knize samozřejmě. A tadyhle vám to driáda samozřejmě tak v takové zkrácené verzi všechno řekne, takže chci, abyste to věděli. Ti, co nehodláte ani číst knihy, je to celkem poučné. Můžeš mi o vás, driádách, prozradit něco víc? Pocházíme z Brokylonu a naší paní je Etne. To už jsme... I my máme... To už vím. To je smutné. S Bohem. Takže zatím nic. Akorát jsem si nepředstavoval, teda aspoň ne z knihy, že driády jsou úplně nahé. Úplně, ale úplně nahé, což mi vůbec nevadí, ale... Jenom mi to je trošičku divné a já se teda vydám... Já se teda vydám do vizi mi zpátky, teda vyřídí ten dopis, co mám předat tady od pana. Teď nevím, jak se jmenuje, ale je to elf. Teď nevím, řekl bych, že tady není žádná možnost cestovat rychle. Určitě tady není, tohle je prostě RPG ve starém stylu, tady nemám vůbec žádnej ten. Jo, tady prý něco? Jo, tady mi nějaký fanoušek poradil, když přijdu tomuhle oltáři, do něho dám kuřecí maso, které jsem tam dal, skopové, tak dostanu dva sefiroty, nebo tři dokonce. Heureka, nebo dva jsem dostal. Sefiroty.